Dobrý. Odklikneš to pryč. Teď nevím, jak to, nevím, jak to... Takhle. O. No to je to místo, takže chceš uvolat. To je tak, když děláš něco rychle, víš, a uh-huh. nečekáš na to, co ti ta hra dělá, ber to prosím tě jako poučení do života, to se ti vůbec uh-huh. nestratí. Přesně tak, no. Jenom jsem utratila zbytečně dvacku. Jak, za co? To mě zajímá, počkej, to jsem neřekla. Za to automatu, autodráhu. Jak to? Protože jsem to chtěla hrát taky, já jsem tam dala, ano, a já jsem to tam zmáčkala, a on řekla, vložte peníze, já. Cože, jsem to vložila. No tak jsem to zbytečně utratila z bobiciny 20 koruny. No tak to je ale teda hrozný. To je ale hrozný. Čet nám tady poradí, jak se to dá určitě oddělit. Počkej, tady budou určitě totiž jednotlivý ty asety rozdělený, ne, v té hře. Jenomže on se teď nepustí dál, sakryš. Počkej, tak to Z. To už bylo tam předtím. Ne, dál nás to nepustí. A co to je kostky na sobě? Jo, to půjde. Nesmíš dát ruku, ne? Tak, no? Ne, tamto. Nesmíš dát, ano, tohle. Tak, vidíš, tak jsi to nakonec sama vymyslel, jak dál. Tak pojď. Teď to můžeš uložit, můžeš to zkusit sama? CTRL-S. Nejdřív uložit, ne. Tak to zkus, jestli to bude teď fungovat. Nemělo by. Chceš tam dojít? Nebo tam dojdu já? Já. Dobře. Tak vypadá to opravdu na status VIP? OK, tak aspoň, že to funguje tady tobě, Romane. Teď ta těžká pasáž. Jím ta kytka. Hezky. Dáváš to suše teda, ti musím říct. Hele, ono si to uložilo, tak to je divný. Tak to funguje, super. Čete, to nechápu, proč nás to nenutilo to znova uložit? Jo, protože asi to se tam dají automaticky a asi možná jenom když měníme jednotlivý parametry, tak se musíme ukládat, ale asi ty se automaticky možná jakoby se to stávají součástí toho projektu. OK. Tak fajn. A teďko máme já další věc. Už jsme se tam dostali, tak si to sundej klidně. A tím to udělám. Můžeš to olupat mandarinku? Můžu olupat mandarinku. Zrovna dneska jsem dokoukal video, proč hry už nejsou co bývaly. Taky vám to tak přijde? Je to komunitou nebo tím, že na to nemáme už tolik času? Já si to nemyslím. Syndragone, myslím si, že spíš jenom jako, že to je už život lidí, co píšou tyhle ty články s titulkama, proč hry už nejsou co bývaly, není co býval. A oni to vidí ve hrách, jenomže ve skutečnosti to tak prostě jako je všude. Palmedine, ahoj, vítám tě tady. Tak mi přines tu mandarinku. Mm-hmm. Přesně, jsou to prostě jenom jako nostalgia brýle. A není to nic jako špatného, prostě to tak je jinak. No. A víš, co se stalo, mámě? Co se tam jedna mandarinka zpesnivila a ta přišla včera. Hustý. Ani já už nejsem to, co jsem bývala. Ani já, Kurtis ráno, ani já. Tak jde na to. Na co, na to Lego nebo na tu marmeládu? Nejdřív na tu marmeládu. Marmeládu, tedy šel znovu marmeládu. Mm-hmm. Čaj. Feri, čau. A budou někdy díly live? Nejspíš budou, ale jenom speciální, ne ty, co jsou z kampaně Feri. Pro nás je mnohem jednodušší to natáčet dopředu, protože já teď tady třeba streamuju sice, ale potom jdu domů a jsem s rodinou, takže proto hlavně.
a doufám, že jsem ti odpověděl. Ono ve skutečnosti my jsme stejně nebyli během toho hraní interaktivní v Krotí tvých draků, takže vlastně pro vás se nic nemění. Vlastně, kdybychom vám to zatajili a dělali jako, že to je naživo, tak to nemáte jak poznat. Máme přetočený teďkon dva jihy a teďkon budeme přetáčet dál Cindragone. Tak tady máš, miláčku, pojď na mě. Doufám, že mi nevystříkne to tady takhle za celou. Ne, to bude v pohodě. Ztracená dvacka v autodráze, plesňová mandarinka, už to začíná všechno vycházet na povrch. Je to těžký život, no. Teďkon říkají, neodklikávej to ještě, ale teďkon říkají, že jsme to dohráli, protože jsme se tam dostali. Ale my můžeme změnit podmínku toho, jako kdy vyhrajeme. Můžeme třeba vyhrát, až nazbíráš všechny body. Nebo můžeš vyhrát třeba, když umřeš. Nebo můžeš třeba vyhrát, když se nepohneš. Nebo můžeš vyhrát, když se pohneš. Nebo můžeš vyhrát, napadá těž něco jiného. Když se pokákáš. Přesně tak. Nebo můžeme vyhrát, když skočíš. Nebo můžeme vyhrát, když třeba vlezeš na dva výtahy a podobně. Víš? Tam nejsou dva výtahy. No. To bychom tam museli dodat. A to tak pak bude moc tam dodávat. Víš to? Mm-hmm. Dobře. Tak jo, to teďkon zmíním, jo, teda. Takže to nás to teďkon učí. Uložíme to. Tak. A říká nám to, jak změnit... Dobře. Jak změnit ty podmínky toho vítězství. Takže nás to naučí a teď musíš dát start. A co taková podmínka, že vyhráš, a když nevyhráš, pěkný. No, krásný loop. Tak, Iško, nejdřív počkáme a přečteme si to, co nám to píše. Aha. Pak teprve budeme na všechno klikat. Já jsem myslela, že už tam je to. Není, tady vždycky, když to jde dál, tak se musí postupně po těch krocích. Tamhle nahoře máš třetí krok z 15. Uh-huh. A ono jakoby třeba můžeme udělat to správně, že si to dobře tipneš, jenomže proč to vůbec děláme, aby jsme se třeba něco naučili. A ono nás to tady jakoby učí. Občas to třeba bude zbytečný, ale občas třeba ne. Víš? Jo? Tak. Ta žlutá kostička, Guide Bio, děkujeme moc krát za follow, to jsem určitě řekl blbě, ale i tak děkuji za follow, když tak vykřičníka, dozvíš se víc o korporaci, o tomto streamu, no to co jsi teď napila, to je v pohodě, já se taky napiju. Já se chci pořád napít. Dobře. Už tomu rozumím. Tak jo. Můžu ti to vysvětlit? Jo. Tak. Ty máš dvě ty kostičky. Jo? Uh-huh. Ta zelená kostička, protože na ní ten pohár říká, že když to je teda... Jo. A jakou žlutou tam dáš, tak ta žlutá definuje jako kdy vyhraješ. Rozumíš? Takže třeba, když to přeženu, tak prostě ta zelená musí tam furt vždycky být, aby to znamenalo, že jsi teda vyhrál. A když by tam byla žlutá třeba, já nevím, prdění, tak když si uprdneš, tak vyhraješ. Když by tam byla žlutá třeba spadnutí, tak vyhraješ. No, protože je posazená na tu zelenou. Cokoliv, co posadíš na tu zelenou, tak to vlastně takhle jakoby bude fungovat. Rozumíš tomu, nebo to ještě vysvětlit znova? Rozumím. Jo? Takže teď nám to říká, že máš kliknout na tu žlutou. A teď nám to říká, ta žlutá totiž teď kont je, že co se říká že to je... Šáhneš. Jo. Takže když k ní dojdeš a vlastně dostaneš se k ní a šáhneš na tu zelenou, tak si vyhrála. A my to teď můžeme změnit. Jo? Tak jo. Mrkneme se jak. Tak. Musíme jí dát pryč. Můžeme jí dát pryč. A to uděláš tak. To uděláš tak, že... Ježiš, to nejde normálně dát deletem.
Co je delete? Ne. Má takhle, ne? Dobrý. Tak, mi přijde zbytečný. Teď jsem to vymazal, jo? A teď vlastně, ale tam není žádná podmínka. Uh-huh. Takže tam musíme vylepšit. Protože jinak by si nevyhrál. Přesně tak. Takže tam můžeme dát jinou podmínku. Takže co nás to teď říká je, že bychom tam dělali pick-up. Přesně, ten je tady připravený pro nás, aby jsme si s tím dál mohli hrát. Takže ho vezmeš a zkus ho tam přidat. Super, nějak takhle zatím klidně. A teď tam, musíš tam prdnout správně, super. A je tam, jo? Uh-huh. Jak se to chytne? To se to chytlo samo, to se tady právě zapíná. A jak to ta figurka vezme? Teďkon to právě nebude vezmutí, teďkon to má úplně jakoby jinou věc. Já se to přečtu, ale myslím si, že to znamená jako novou podmínku. Scene view to check that brick building is enabled. Počkej, teď nám to tady ještě říká další věci. In the scene view a... Jasně, tohle to máme a... Single brick máme, takže jsme to tam dali správně. Dobrý. Koukáte se skrotiteli na vaše odehrané session zpětně na YouTube, nebo ne? Vlastně ne, jediné, na co se koukáme, Syndragone, tak je vždycky chvilkama se podíváme, když právě to máme předtočený a potom to máme na Twitchi, tak se tam za váma jdeme kouknout, jdeme vás tam pozdravit, jdeme vás tam trošku týzovat, nebo se vyjádřit nějakým vašim dotazům, co tam máme a pak zase ne. Že se to většinou pamatujeme. Jediné, co jsem já udělal, je, že jsem, a myslím, že někteří hráči, že jsme proklikali pár věcí mezi první a druhou sezónou, protože to byla hrozně velká pauza, tak jsme si to pamatovali. Tady jdem dál? Jižko, klid. Uh-huh. Já se totiž chci usít. Co? Ušít? Užít. Jo, tak dej play. A teď jsme tam přidali novou podmínku. A teď už se to nemusí uložit, ne? Asi ne. Tak. A vidíš, to tam máš najednou? Máš najednou úplně napsané něco jiného. Musíš sebrat 13 těchhle z těch blbostí a když je všechny sebereš, tak si vyhrála. Tak tím jsme to změnili teďko. Uh-huh. Víš? Takže to vlastně lepší. My vás vidíme, jak hrajete, ale vlastně na to můžeme reagovat s vámi. Já si myslím, že upřímně jo, no. Ale jsou lidi, kterým to vadí, jenom čistě pocitově, že to není teď zrovna live. Což jako taky chápu. Ty jen tak, baby. Já ne. Skok. Ne, ale já jsem totiž... Musím... Jak se jde spát? To ne. Zpátky jdeš dvečk, daj tím. Jdeš zpátky. A. Jsem musela sebrat ještě ten. Tak, teď už můžu. Co to naučíš? Chceš pomoct? Já už to byli tam meška, já zjistím, že je otrav. To spíš nemusíš s tím naučit. Ty můžeš skočit. Super. Tak ještě zbývají dvě. A už si vyhrála. Vidíš? A nedošla si ani k tomu poháru. Uh-huh. A vlastně tím, že jsme změnili tu podmínku, tak najednou jako vyřešeno. Jo? Uh-huh. Jdeme dál? Mám dál tohle? Jo. Končíme s tím. Jdeme zase do programování. No programování. Tak. Když máme zmáčknout na tohle. Tak, teď nám to říká. Můžu? Uh-huh. Teď nám to říká, že jsme změnili teda tu podmínku toho, jak vyhrát. Uh-huh. Ale máme tam anglicky napsáno seber všechny ty kostičky, což není úplně správně popsané, jako jak vyhrát. Tak my to teď můžeme změnit. Takže když... Tady tam můžeme napsat seber všechny kostičky a vyhraješ. Přesně tak, takže můžeš na tu zelenou ukázat. A tady to, když rozklikneš,
tak tam dej tady next a my tam můžeme napsat, co chceme. Tady to můžeš přepsat. Tohle? Tohle to je úvod, to znamená vlastně titulek a potom to pod tím je, že to dopíšeš dál. Čete, můžete ještě taky brainstormovat, co bychom tam měli napsat. Takže mám do titulku to... a do detailů, jako aby bylo jasný. To nahoře nejdřív. A titulek, titulek. A co znamená titulek? Titulek znamená jakoby větší to písmo na začátku. A já tam můžu cokoliv napsat. Můžeš tady se nechat buď to inspirovat, pokud čet něco napíše, a nebo můžeš ty zkusit něco vymyslet. Rick Young. Tam se mám napsat, co máš dělat? No, aby to bylo víc přesnější a česky. Jako jak, jak vyhraješ. Je to vlastně návod pro tebe, aby si byl jasný, jak vyhraješ. Seber všechny prdy, Snake Horde. Já ještě čekám na ostatní, jestli něco nevymyslím. Jo, tak čete, flákáte se, jo? Když jasné, že se flákáme, co by se chtěl, já vím, no. To bylo drsný, Izu. Tak já navrhuju třeba, jo, chat totiž asi nic nebude dělat. Tak třeba... Ještě třeba můžeme? Co? Můžeme tam dát falešný návod. Jo? Takže třeba umři a vyhraješ. Já. Fakt. Dobrý. A než tam dá smajlíka. Jo, dobře, tak jo. Tak tam dáme smajlíka, jo, sválně. Vstupujte. Takhle? Co znamená to? Jo, takhle. Jo. No, to je smajlík, ano. Jo? Úkol pro dnešní den, Berco, můžeš taky dobrý, Syndragone, to se mi líbí. Máme to hotový? Takže jsme to teďko přepsali, jo? Tady potom ještě můžeme třeba, kdybychom chtěli, tak můžeme měnit u toho zvuk, co to udělá, když vyhrajeme. To jak to dělá? Čekaj, se nás to teď pustí, ale... On nás to teď bohužel nepustí, ale příště potom bychom to mohli měnit. A můžeme taky změnit, jak moc to chceme nahlas. Že to může být třeba míň nahlas a tak podobně a různé další věci. To zatím je takhle. No jasně, takže máme hotovo. Jdu na další. Můžu? Tak. Uložíme, protože jsme měnili jednotlivé prvky tady v tom inspektorovi. A můžeš hrát. Schválně. A on to znovu udělá? No, vyzkoumáme jenom, jestli tam ten popisek je jiný. Co si jsme změnili. A potom to zase chci předpsat. Umře a vyhraješ. Dobrý. A prostě, ok, já předpadu ti někoho. Ok. Jochu, vyhrál jsem fakt super, sakra, co to mám dělat, já už to nechci, sakra, vyhodím to. A you lost, to znamená, jako, že jsi prohrál. Jo, Vektorko, ahojky. Umře a vyhraješ, 0 znamená 13, přesně tak. Ještě 12krát, přesně. Tak, a jdeme zase zpátky. Jo, budu nás učit další věc. Ale chci tam napsat něco, co to mění. Tak. To máme hotovo, takže teď jsme zjistili, tady v tom tutoriálu jsme zjistili, jak nadefinovat to, jak vyhrát. A aby se to ještě tak líp popsalo. Ale tam chci něco jiného. Teďko. Fakt Lego Dark Souls, přesně Elko. Teďko to začne být totiž nejvíc Dark Souls, Elko. A čete. Co to znamená? To znamená těžký. Víš, co budeme dělat? Typni si. Budeme tam stavět? Budeme tam přidávat. No, ty nepřítelé. Jo. Nemá a to hrát ty? Ne, budeš to hrát ty, ne, miláčku. Ne, nechci, aby mě sestřelit. Tak chci se střelit, no. Aha, já nechci. Ježišmarja. Tak udělej ho lehkýho, aby si jel pomalu takhle. Dobře. Já nevím, jestli nás to ta hra nechá v tom tutoriálu, ale můžeme to zkusit. Takže, máme to tady. A teď nám to ukazuje. Dej start, prosím tě, a můžeme tam přidat vlastního enemáka. Tak, počkej. První, co musíme udělat je...
jo, tady že máme... Jo, co si pamatuju, čete, my jsme to hráli, tak, tam byla, tak jsme tam dali pandu, která střílí laser. No, teď tam můžeme přidat, prej, tam máme přidat kohouta Gala. Jsem na tu platformu. Gala, podle mě. Pojď, dej ho tam. První ho tam. Super. No a teďko. Hazard. Co znamená? Na něj se dají taky. To je zatím jenom jako, že to vypadá. Jo, teď kdyby jsme teďko, ona nás to nepustí, ale kdyby jsme dali play a šli hrát tu hru, tak vlastně tam jenom bude stát kohout. Nic nebude dělat. Ale má tam prostor na... Tam prosím kašli. Tam na těch zádech. Na těch zádech, přesně tak, se můžeš klidně podívat, koukej. Tak tady má prostor na další kostičky. A nám to říká, že do toho můžeme dát kostičku shoot, což znamená střílet, tak ji musíš najít. Tady. No bezva. Tak pojď. Ale pomalu. Uvidíme. Tak, musíš to zase zapnout tím, aby se to snapovalo. No, to už máš. Ještě přímo. Takhle. Parada. Klikni. On stojí. No, musíš to kliknout tam. Tak, teď je to správně. Jo? Počkej. Já to byl málo. Jo, ještě ti to tady ukazuje dokonce, jakoby kterým směrem to bude střílet. Jo, že by to mohl střílet, dokonce on by mohl střílet i ocasem, jestli to správně chápu. Zatkem. Jo, zatkem by mohl střílet. Tak jestli chceš, tak to můžeme klidně střílet zadkem. Jo. Tak to otoč, jestli to půjde. Myslím, že to tam musíš dát. A pak si myslím, že to otočíš takhle, jo, snad. Ještě. Zkusíme to. Třeba to bude střílet zadkem, ale bude to tím pádem střílet úplně do háje, takže ti to nic neudělá. Yeah. Takže jsi nadesignovala hru, která ti nic neudělá. Skvělý. Tak, jdeme dál, pojď. Mám dát next? Očkej. Jo, máme to správně, pojď. Až na ten zádek. Můžeš dát play. A bude mít dvě fáze, přesně, Izu. Prvním bude střílet zadkem a druhým bude střílet zobákem. To bude jeho druhá fáze. On bude střílet i Vidíš? O, tamhle odkadí. On kadí. Ty jsi nadizajnovala příšeru, která kadí. On tak, se, tak se můžeš jít k němu blíž podívat. Dobrý den, nic mi neuděláte. Můžeš vyzkoušet. Už je to klasický content streamu, je to tak, Šorovehu. Můžeš vyzkoušet, jestli to funguje, jít k němu tomu zadku a ty se nás to zabije, schválně. No, má se to nech zabít. Funguje. Jeho prdy a jeho hovínka nás zabili. Skvělý. Tak jo, to je přesně to, co chceme po hře v 10 letech. Pojď, máme hotovo, nebo chceš ještě něco dál dělat? Jdeme dál? Jo. Tak jo, tak to zase můžeš. No jasně, super. Ale potom si pamatuju, že jsme... V tom koho se rozvědím, jak to? To by mě zajímalo. Wildboarde. Jak ti mám říkat? No. Potom si pamatuju, že jsme potom udělali, že se mohl i hýbat, jakože i takhle se mířil. Tak to možná nejspíš budeme dělat teď taky. Tak day try again. Ne, promiň, day play. Tím pádem jdeme zpátky do designování této skvělé hry. Dej si ještě čaj a já ještě podělám další. Fartality. Skvělý. Tak. Jakou tam máme? A je. On nás bude vidět. Na to můžeme dát další kostičku a to je look at. To znamená, že tím definujeme, že on bude furt střílet, ale zároveň tou částí, kterou střílí, což v jeho případě teď znamená zadek, tak tím zadkem se na nás pořád bude dívat a bude se nás snažit furt do nás střílet. Takže první, co udělá, podle mě během té hry, je, že se otočí zadkem k nám. Tak to nadizajnujeme a budu to hrát já, dobře. Takže, co musíš najít je, přesně tak, a prdnout to na to. Hotovo. A tím je to vyřešený, a tím to říká, ne, tak to stačí, to stačí, to stačí. To jakoby tak, ta kostička sama říká, tam, kde je hráč, to je zase další jiná kostička, takže tam, kde je ta borde, tam, kde je ta kostička hráče, respektive ta figurka hráče, tak tam on bude střílet. Můžeš dát next. A jdem to vyzkoušet. A kde? Play musíš dát. A kde? Jo, počkej, ještě ne. Jo.
A, promiň, promiň. Takže ještě musíme dát shoot, behavior the shoot. Inspektor. Jo, už to vidím. Tady na tu zelenou klikni. Jestli to půjde. Super. A co můžeme udělat je... Jak rychle bude střílet. Přesně tak. Velocity. Takže to znamená, jako jak moc v tom bude energie. Čím vejš to dáš, tím bude střílet rychleji. A potom tam bude mít to, jak se říká, pistoli. Kulomet? Ne, tak... myslím, že to začíná na B. Bazuka. No. Tak co myslíš? Jakože takový... Děkujeme Vojto Gajdo za follow. Vítej tady, vítej v korporaci. Čágo, čágo, mezi flákači. Když tak vykřičník K, dozvíš se víc. Dneska tady s Malou zkoušíme programovat svoji vlastní hru v Unity. Teda Lego hru, on to takový jako tutoriál. Jo. Hele, dáš to tátovi, takže prostě záleží na tobě, jak moc máš ráda tátu. Takhle na nejvíc. Přesně tak. Brokovnice, přesně. Jo, brokovnice. To jsi myslela? Ok, tak dobrý. Děkujeme, Borde. Jo, nechceš zkusit schválně jakoby z legrace, buď to nejpomalejší, nebo nejrychlejší? Potom zkusím ještě nejrychlejší. A accuracy znamená anglicky přesnost. Takže to velocity znamená rychlost, jak rychle střílí. Hned pod tím, jestli to vidíš. A tím to děláš... No to se čte accuracy, aha, ale je to accuracy, to je ono. A to je přesnost. Záleží na to, jak moc máš ráda tátu velocity 100. Přesně. To na 50. Dobře. To tam můžeš i napsat. A. Taková vychytávka. Ne, to už můžeš... stačí. Dobře. Už. Tak dej next. Můžeš. A já jdu teda na to, jo. Nepřekážím ti? Vůbec. Koukej teď na mě, jo. No se na tebe nekouká, ale tím zadkem. Jo, tak to je pohoda, nekouká se na mě zadkem, tak jsme to úplně hackli. Jasně, než on se kouká totiž tím... Takže ti nikdy nemůže se střelit, protože... Přesně tak, ty jsi to úplně vymyslela. Nejlepší, takže pohoda. Tak já to zkusím změnit ještě, jo. Aby mířil rovně. Ano, takhle. A nebo zkusíme pak accuracy. Hele, už. Už netrefil a nic se nestalo? Ne, netrefil. No, to sílí do... Tak. To rozbitý. Ne, já jsem to dal na 50. Aha. No, tam asi nějaký ten hitbox jakoby menší. Dobře. Zkusíme schválně. On je fakt úplně blbej. Vůbec nestřílí dobře. Ale divný, že občas se do mě trefí a nic to neudělá. Netrefí. Tak schválně, koukej. Málem. Ten je fakt levej. Jako jo, no. Tady jsem, tady stojím. Můžem si dát chill. Jsi to odrazí od země, asi jo, asi jo, asi jo. Teď mi to proletělo, podle mě. Že to je trošku rozbitý. Teď mi to trefilo, OK. Můžeme zkusit dát to, že přesně na 100. Tak schválně. Tě hned zabije. No tak schválně. Takhle, jo? Potom na 50 můžeš dát to druhý. Tak zkusíme takhle. O, to nepřežije, to je mohlo přežít, jenom tam teď dělal každý den. Už na tohle nedokáže. Jo, protože on dokáže totiž jenom ve směru doleva doprava, ale neumí to dát nahoru. Takže já to můžu naskakovat. A teď mě sundal. Vidíš? Byl v zobáku. Přesně, už jsem byl v zobáku. Matias Kohout. No jo, jdeme dál? Aha.
Tak jo.